Seřazení čerstvých absolventů střední průmyslové školy Třebíč se ve čtvrtek 26. května zúčastnil také starosta města Třebíče Pavel Pacal. Spolupráce mezi školou a městem je tradičně na vysoké úrovni a pan starosta tak měl dobrý důvod poděkovat za přístup ke studiu jak žákům tří letos maturujících tříd, tak jejich pedagogům a vedení školy. V aule vládla příjemná atmosféra a hrdost vyplývající z úspěšného zakončení studia byla znát nejen z těch, kdo slavnostně přejímali maturitní vysvědčení, ale také z jejich rodičů, příbuzných a přátel. Dojetí neskrývali ani třídní učitelé či ředitelka školy Petra Hrbáčková. I oni mohou být vzhledem k avizovaným výsledkům na své žáky hrdí. Dovolte mi, abych vás ještě jednou přivítala na půdě střední průmyslové školy Třebíč k poslednímu závěrečnému aktu maturitní zkoušky, a to je předání, slavnostní předání maturitního vysvědčení.